podle mě ta vláda prostě už jede jakoby v tou setrvačností, v tom bálcování? Pan minister řekl, že nechce zvyšovat poplatky, zvyšují se. Premiér řekl, že nebude zvyšovat daně, opakoval to 35krát, zvýšil. Koncesionářský poplatky je větší spojení politiků s těma médiama, než kdyby to bylo navázáno na státní rozpočet. Ten, kdo to zvýší, je hodný, a ten, kdo to zvýšit nechce, tak je ten zlý. No a, a v té chvíli potom samozřejmě se můžete jenom domnívat, jestli ta televize jim to vrací nebo ne. Když jste jinak dvojí metry, jakákoliv demonstrace proti této vládě je demonstrace eh, pro ruských sil, eh, dezolátů a podobně. Eh, najednou se o té demokracii nemluví, takže proti té předchozí vládě se demonstrovat mohlo, eh, proti té současné nikoli. Že za poslední 35 let, že ta svoboda slova, která šla jakoby nahoru, tak teď se jakoby vrací zpátky.